Že prej tu šel kolem nás po horských úbočích, jak sníh a mráz. Že prej tu byl, že s námi žil a spoustu zázraků prej vykouzlil. On je náš Pán, vládce a pán, pomáhá dobrým. Takový dokument, jestli ho můžu pro ostatní otevřít. Stanovací špičák, voucher na příští rok pro Zdenku Špringa. Ty dobrý, ne? Dobrý, ne? Takže tadyhle malý dárek, určitě všichni budou chtít vědět, co to je zač. Jo, ti řeknou najednou pumpa. Pumpa. Na fotografii si teď řekni pumpa. Pumpa! Kombinéza závodní. Říkám plnou sestavu šoférů našich. Je tady. Pátral jsem po Evropě, po horách, naše... To jsem našel. A asi to jsou tvoje první lyže. Možná. Jako, že ti přijdou vhod. To jsou skočky asi, ne? No, nejsou skočky právě. Takhle. Jedna hůlka. A myslím, že si na nich jezdil. Že říkali, že ne. Nebylo. Prosím vás, oni ještě další dojdou. Jsou přizvaní. Tak si to užívejte v pořádku a samozřejmě během, můžete tady být tak dlouho, jak chcete a během toho občerstvování, pití a tak dále budeme konverzovat, budeme si vzpomínat na to, co jsme spolu prožili. Pokud se Další 70. Jak si to na mě pošlíte, už jste Pošle. Jenom zákrok. No to pošli nám to. A nám to pak pošle. na 80. Tak máme všichni. Zpráva